a pálí si úplně jako pro mě kremská horčice je strop. Ty vole, tohle pálí jak smíhavo. Aperol jsem si hrozně oblíbil. Aperol. Takže vypadám jak nejlepší kamoš Pavla Vítka, ale 10krát mě vykradli autorádio. Jo? Apeluju na vás, vole, Žižkováci, vraťte mě to, vole, aspoň něco. Toto, že není normální, to, co máš ty, vole, není normální. Všichni musíme troubit a můžu tady ukázat tohle, nebo jsem to ukázal. Co bys dělal, kdyby přišla zombie apokalypsa?